jedou. Elektriko. Pojďte dál, pojďte dál. Kde je ten kluk, co tam hlasil? To bylo Mike, já nebo Štěpán. A zales? Jo, kde je to nahoru? Ty bratři za chvilku spadnou. Ještě to asi není ta sranda takhle. Budeme pod mě, za chvilku pod mě. To je ještě garáž, ne? Ne, oni tam měli takový prozatímní byt zděný nějaký. Jo, ano. Ale víš, jak jsi měl... Také nízké, no. Já jsem slyšela hasiče. Čau. Čau. Už elektrika. Byli policajti asi. Asi. Já musím nejdřív vypnout elektriku, to nesmí hasit. Zatím.